Strana 15, cvičení 6 a vidím, tady vypočítejte z paměti. Tak to opravdu zkuste z paměti. Přerušte si video, žádné písemné sčítání a očítání. Tak, dodrželi opravdu z paměti? Tak jestli ano, tak tady jsou výsledky. Postupně říkám od Ačka. 374, 1937 B, 1096, 1817 C, 1596, 2308 D, 2915 a poslední příklad má výsledek 3486. Tak, jestli jste to vypočítali všechno opravdu z paměti a neměli jste v tom chybu, tak klobouk dolů.